Malebná obec Břensko je vstupní bránou do Národního parku České Švýcarsko. Leží na soutoky řeky Labe s řekou Kamenicí, která se tady vlévá do řeky Labe. Tato obec je nejníže položenou obcí v České republice a nedaleko odtud leží i nejnižší místo České republiky, hladina Labe při hranici s Německem 115 metrů nad mořem. Příroda v okolí Hřenska je opravdu krásná. Údolí řeky Kamení se zvírají z obou stran vysoké skální stěny. A daří se zde díky nízkým teplotám mezi skalami i vysokohorským rostlinám, což je díky nízké nadmořské výšce nevídanou raritou. Tady třeba vidíte hotel Labe, postavený v roce 1870. A v Hřensku jsou i další zajímavé budovy. Tak pojďme dál.